Ahoj, jmenuji se Anton Berký, to ne I, se píšu, jo, a budu tancovat na skladbu Americano! A teď vám zatancuju naposledy ještě nějaký čardák a konec filmu. Říkám si koutkem, může bojat, červené, ještě bude, lička černé.
to skončilo a teď si budu sednout, odpočinout a vykouřit ho. Tak už jsem jako unavený, jo. Teď si budu sednout na chvilku, udělám, nabumbám se něco, třeba horké vody si pustím z koutku, jo. No a pak budu jako ven na popelnice. Dobrý, ne? Tak už tím končí to a Máňa. No nekoukám, ne? No stačí, ne? Já nemám pele velkýho, tak to. Dobrý, ne? No, to by taky nemáme, zase nemůžu, ne? Asi ne. Tak to. No už jdu spát, ne? No, už to. Tam je svítěný světýlko, ale tam. Koukal? No, stačí, ne? Madrace přinesu a lehnu si pak. Dobrý? Už na mě nekoukejte. Cigáni, cigáni! Já jdu do prdele.